Tady to je náš tříletý lach, který se jmenuje Eda. Narodil se u nás v Zoo Praha. Jeho tátou byl Lachtan Melo, který nám už bohužel vlastně nedávno zemřel. A jeho mámou je samička Abiba. Ahoj. Výborně, možná si pozdravit. Eda je hodně šikovný a inteligentní Lachtan. Umíš kompletní veterinární pohlídku, jako je kontrola očí. Výborně. Kontrolu zubů. Výborně. Vaša, šikovné. Potom taky, ale teda přijde ke mně. Výborně. Leží. A zůstaň. Nechá si krásně zkontrolovat celé tělo. A ukáže hlíško a zůstane. A už máme šanci jednu krásně zkontrolovat takhle z té spodní a nejkolosivější části těla našich lachtanů. Výborně. Ale občas taky zlobí, že jo, je to pravda, a tak se musí v mě stydět. Výborně, Hero. Paša. Zůstaň. Je hodně důležité, aby se lachtani nás nebáli, přišli takhle k nám a na povel zůstali a nechali se od nás všude pohladit, protože u lachtanů je hodně problémová anestezie a kdyby bylo potřeba je ošetřit, pohlédnout, tak aby nebyli agresivní a krásně se takhle po celém těle nechali pohladit. Výborně, no. Takže. No tak jo, tak si udělí zapala rohy. Lachtani mají hodně volebnou páteř, pomocí které vlastně pod vodou, ale i ve vodě dokáží krásně manévrovat. A k tomu, abychom to prezentovali návštěvníkům, tak slouží chování, kterému říkáme holubička. A holubička. A holubička. Výborně, humorčíko. Zamáváme všem našim divákům na rozloučenou. Zamáváme na rozloučenou. Ahoj. Ahoj.